zdravíme, který auto vítáme. Těším se, jasně, vím, ahoj. Dobrý den. Jo, zdravím, dobrý den. Máme naše koleční partnery taky, ne? Jo, jasně. Tak co, jak vidíte šance? Doufáme, že nám to moc nepokazíte, ale když ne, tak si myslíme, že by to bylo dobrý. To je vždycky výmluva, jo? Když jsme vyhráli, tak my jsme dobří a když je to špatný, tak my jsme nahoře, jasně. Musíte to víc vysvětlovat lidem, jako co děláte. Ale ono to takhle říkají všichni, že? Jako... Máme ještě pana předsedu okresní hospodářský komory a šéfa. Já jsem pro... Dobrý den, akorát musíme vidět, jak, co teda ještě máme dělat. Protože naše pomoc je, skoro bych řekl, jedna z největších v Evropě. Jo, výborně. My jsme teď spolu byli mezi Říči a dobrý. Se nelejí, to mu se zalejí. Co vy tady blokujete chodníky? Ty neporaží. Jasně, ale to, co my můžeme udělat, to jsme udělali. Pomáháme lidem, jo? My nejsme schopni teď krátkodobě ovlivnit evropský celý den. A některé ty rady, jako, bohužel nejsou uplatní. Asi, když jsme slyšeli možná, že se to musí dávat na to, co je ta elektrická energie, asi na burze se prodává 5% energie, všechno ostatní jsou příjmy prodeje, ale ta burza neovlivňuje tu cenu, ta cena je prostě taková. Pane premiére, mohla bych vám, já vidím, že tady je spousta známých tváří, kteří za námi přišli, možná bychom je pozdravili. Pozdravím vám. Můžeme pokračovat v komunikaci. Až projdeme, tak budeme. Dobře, jak řeknete, tak to uděláme. Já vás zdravím.